U mě psychická změna je naprosto zásadní. Jsem citlivý člověk, věděla jsem, že jít do další výzvy, ještě ke všemu to cvičení a ten jídelníček a všechno napevno v rámci nějakého režimu. Opravdu jsem se toho bála, ale musím říct, že jdu do sebe a zvládám to skvěle. Mně nejde ani tak o to, jestli má lepší postavu, jestli je hubenější. Tím, že zažívá všechny ty věci kolem toho, tak i hlavně roste. Sebevědomí roste, jsem na ní hrdý. A největší změnu u ní je klid. Stres sice u ní je často, ale už je to v takové té menší míře, kdybych řekla. What's up world, let's get it poppin' with CC Mixer, it's your boy Jeff Williams, word. What's up young world, it's Jeff Williams, and Jay Lang. You're listening to CC Mixer. Where it's always in the mix.